Bruno Gröning to vyjádřil následujícími slovy. Člověk je a zůstane božský. Nikdy není člověk zlý, nýbrž může být jen zlem postižen, jestliže opustí Boha, jestliže se sám zanedbá. Zlo se ho pak zmocní a on mu pak musí sloužit. Není to člověk, který koná zlé, je to ďábel. Přední povinností každého člověka je, aby uzavřel své srdce před vším negativním v případě, že na něho někdo bude dorážet, ať už jeho bližní, kterému třeba otevřel své nitro. Jestliže se mu dostane nadávek, neměl by nadávkami oplácet, měl by se vědomě spojit s kladnými energiemi, aby tím odstranil negativní nálož a aby svému protivníkovi kladl v klidu a ve vší rozhodnosti své vůle, v myšlenkách nebo ve slovech na odpor jen to dobré. Tímto způsobem ochrání sebe sama a navíc pomůže svému bližnímu vymanit se z negativních pout. K tomu řekl Bruno Gröning. Nikdy nebuďte zlí, přátelé. Být zlý znamená, že jste zlo přijali. Můžete ke mně klidně přijít a dát mi pohlavek. Nebudu se proto na vás hněvat. S potěšením jen řeknu. Teď ze sebe vydal to zlé, teď musím zasáhnout. Teď v tomto okamžiku mu musím předat to dobré. Miluji své nepřátele, zloduch se chytne vždy do svých vlastních sítí. Není to tak slabosti, když člověk neuhodí v případě, že byl sám uhozen, když člověk nesplácí stejné stejným. Takové jednání svědčí o hlubokém náhledu do duchovních zákonitostí a o velkém umění sebeovládání. Bruno Gröning byl zastáncem myšlenky, že převážná většina všeho lidstva, která se spojila s negativními vlivy, je obětí protichůdných živlů životního prostředí a vlastní slabosti. Ale touha po dobrém v jejich srdcích přece jenom zůstala. Negativní moc se na zemi stala mezi tím už tak silnou, že její člověk jako nevědoucí jedinec vydán na milost a nemilost. Mnozí z těch, kteří jsou podle názoru školní medicíny zdraví, nesou však v sobě zárodky zjevných poruch řídícího tělesného systému, které jsou způsobeny přijímáním negativních energií, přeměněných v myšlenky, slova a činy, a které potřebují už jen takový podmět, který nemoc v těle probudí a učiní ji viditelnou. Duchovní a duševně tělesná odolnost bývá velmi často oslabována množstvím negativních vlivů pomocí slov a obrazů mocně, a to již od dětských let. Jistě neujde ničí pozornosti, jak rychle se mnozí jedinci z řad dětí a mládeže duševně zhroutí již při sebemenších nárocích na ně kladených. Počet sebevražd a pokusů o ně z řad mladistvých mluví víc než jasnou řečí. Hodně lidí nebylo schopno dokonce ani po desítkách let sebrat své síly k tomu, aby se obrátili proti blízkým příbuzenstvím nebo členům rodiny, kteří je tyranizovali, aby se proti nim prosadili. Aniž by si toho byli vědomi, otevřeli své srdce negativní moci svými pocity méněcennosti, myšlenkami strachu, potlačeným hněvem, vedoucím až k nenávisti, která stahovala stále více pevněji síť plnou strastí, bolesti a neštěstí obepínající jejich život. Jiné lidi váže zase nesprávně chápaná povinnost v manželství,
která přechází mnohdy až v martýrium. Rok za rokem jsou takoví jedinci vystaveni negativním energiím, které vyzařuje jejich manželský partner, který své negativní jednání nemíní změnit. Nejeden člověk nosil v sobě po léta obavy z mrtvice, protože matka a babička ji měli taky. Už tím je dána teoreticky pravděpodobnost, že i on ji dostane. Silou svých myšlenek pak takový člověk dosáhl ve svém životě přesně toho, čeho se nejvíc obával. Právě citliví lidé velmi trpí, poněvadž jsou otevřeni nejenom tomu dobrému, ale mohou lehce přijímat i to negativní. Z chybně pochopené dobromyslnosti otevřou srdce všemu a všem a mají potom potíže uzavřít se proti negativnímu, které je jim předáváno prostřednictvím druhých. Do svého nitra přijmou strast svých blízkých, poněvadž chtějí všem pomoci. Vždy dopřávají sluchu druhým s jejich strasti plnými historkami. Většinou je naplňuje velký soucit s člověkem, který potřebuje pomoc, což má, jak už bylo řečeno, následky na jejich vlastním zdraví. Bruno Gröning poukazoval často na to, aby si člověk ponechával v každé situaci svůj zdravý životní egoismus, aby nikdy nezapomínal sám na sebe. Člověk nesmí nikdy ze sebe vydat více síly, než kolik jí přijal, jinak dělá dluhy. A jednou přijde čas, kdy o on sám bude pomoc potřebovat. Mezi citlivými lidmi najdeme i takové, kteří jsou velmi lehce zranitelní a berou si všechno hned k srdci. Takoví lidé pak trpí zlými slovy často drahou dobu, zatímco jiní, jejíž povaha není tak citlivá, taková slova už dávno zapomněli. Mnohdy musí tito lidé kráčet po dlouhé cestě utrpení, než se naučí nutné tvrdosti, které je v boji proti negativním vlivům tolik zapotřebí. Jiní naproti tomu nejsou schopni odpustit sami sobě osobní chyby. Mnozí setrvávají celý život tvrdošíjně na výčitkách, kterými zatěžují neskonale své city a svůj život. Egoisté myslí bez soucitu ke svým bližním, například na dobrý obchod, peníze, blahobyt. S touto klamnou představou by zůstali ve spojení snad po celý svůj život, kdyby je od ní nevysvobodil žár utrpení. Často naleznou svou cestu k vyšší mocnosti jen skrze strast a po vyléčení jsou schopni změnit celý svůj způsob života. I když spojení s tímto nedobrým přináší člověku jen strast a utrpení, nepříjemné působení této moci v sobě skrývá přece jenom hluboký smysl. Nouzí a utrpením může mnohý jedinec vnitřně uzrávat, což ho může odtrhnout od klamných představ o štěstí, které viděl v materiálních přáních, a ukázat mu vyšší smysl bytí. Jiní lidé, kteří neprošli těmito stády, zůstávají často spoutáni materiálními příjemnostmi života a jsou tak až do smrti v zajetí duševní netečnosti. Aby ozřejmil tyto souvislosti, ptal se Bruno Gröning jednou svých posluchačů, co je k němu přivedlo. Obdržel mnoho odpovědí, že to byly noviny, příbuzní a tak podobně. Žádná odpověď ho ale neuspokojila. Odpověděl pak sám a vysvětlil, že to bylo zlo samo, například ve formě nemoci, které je k němu přivedlo. Zlo vede vždy k dobrému. Není to utrpení, co vede člověka k tomu, aby začal hledat Boha? Mnozí z lidí musí běhat nejdřív od lékaře k lékaři, než poznají, že existuje jeden, na kterého zapomněli.
ten největší lékař lidstva. Jak řekl Bruno Gröning, již Goethe hovořil stejně o tajemném smyslu působení negativní moci ve svém Faustovi. Je to část téže moci, která chce jen to zlé a přece vede k dobrému. Kdo prožil utrpení nemoci, je si plně vědom toho, jakou hodnotu představuje zdravé tělo. Bude hledat cesty, které mu pomohou jeho zdraví znovu nalézt. Často je člověk teprve nyní ochoten vymanit se ze zažitých předsudků, vnímat plnými smysly možnosti, které předtím pod vlivem zatemnění rozumu odmítal, a je i to změnit se podle zákona dobra, hledat Boha a vnitřně ho přijmout. Jestliže je člověk přinucen poznat, co to znamená být absolutně bezmocný, například skrze chorobu nebo jiné utrpení, když narazí na hranici svých sil, teprve pak je jeho nitro ochotno se pokořit, hledat vyšší mocnost a podřídit se jí. Často je člověk teprve až po prodělaném utrpení schopen projevit soucit pro své bližní, kteří se nacházejí třeba v podobné situaci. Teprve teď je schopen vyvinout v sobě lásku k bližnímu. Jedna vyléčená z dnešního kruhu přátel mi sdělila, že je teď po vyléčení velmi vděčná za všechny ty roky svého utrpení. Nikdy by se jinak byla nezajímala o Bruna Gröninga a o léčení duchovní cestou, kdyby ji k tomu nepřivedla vlastní nouze. Takto překonala všechny předsudky a byla ochotná přesvědčit se. Uzdravila se a našla víc než své zdraví. Našla cestu k Bohu. Teprve nyní si dokáže mého zdraví vážit. Teprve poté, co jsem ho obdržela díky Brunu Gröningovi jako darem. Řekla mi, již více lidí mohlo skrze mé vyléčení najít cestu k této metodě a vyléčit se. Můj vlastní příklad je přesvědčil. Jestliže má člověk těžce zkoušený utrpením dostatek odvahy přeskočit stíny vlastních návyků a předsudků, aby se přesvědčil o moci ducha, pomáhá tím nejen sám sobě, nýbrž i jiným, kteří pak tváří v tvář této tak viditelné velké změně na těle a v životě tohoto člověka. Jeho příkladu následují. Tak může být mnohý člověk ušetřen touto cestou mnoha utrpení a bolu, když pohnut příkladem svého bližního si začne zavčas vštěpovávat zásady života a naučí se přijímat do svého nitra posvátný zápas o své blaho. Čas. Hojně rozšířeným zlozvykem dnešních dnů je věta nemám čas, která má dopomoci k snadnějšímu obcházení určitých životních nutností. Vše se zdá důležitější. Úkoly plynoucí ze zaměstnání, utváření volného času, najít si ale čas k tomu, abychom v klidu dopřáli svému tělu něco dobrého, to se zdá v průběhu 24-hodinového dne zcela nemožné. Jednou Bruno Gröning řekl, člověk se musí umět postarat o to, aby dokázal využívat čas a každou příležitost pro sebe a pro své tělo. Protože je potřeba, aby měl k dispozici tolik dobré síly, aby se nemusel obávat ničeho zlého, aby mu tyto rezervy síly ulehčovaly jeho boj proti zlu, který pak může být veden v klidu a pohodě. Jen tak může být člověk v pořádku božím. Kdo chce jít cestou k vyléčení, kdo chce ve svém nitru vést boj proti zlu, ten je toho schopen jedině tehdy,
dokáže-li do svého nitra přijmout potřebné množství duchovní síly. Bruno Gröning srovnával lidské tělo mnohdy s baterií a poukazoval na to, že člověk spotřebovává svou sílu myšlením, mluvením a činy. Bruno Gröning dále řekl toto. Myslím, přátelé, že bude lepší, když řeknu otevřeně pravdu, jak strávili lidé zde svůj život. Neboť v životě jen málo kdo něco prožil. Většina ho jen tráví. Promarní tak drahocenný čas. Čas je jen jednou něco dobrého. Měli bychom prožívat neustále mnoho podivuhodného, mnoho božského. Jestliže to božské prožijeme, to božské do svého nitra přijmeme. Budeme se cítit blaženě, budeme svobodní. Budeme žít tak, jak to Bůh člověku předurčil. Ale co dělá většina z nás? Ano, to, co už jsem řekl a co říkám znova. Nemají pro sebe čas. Tu je zaměstnání, tu je domácnost, tu je závod, tu je práce, tu je Hanička, tam je tětička. Teď musím sem a pak zas tam. Ach ne, to nemohu vynechat, tam nesmím chybět. Ach ne, teď nemám čas. Možná budu mít čas a budu moci přijít. Toho všeho litovali lidé teprve poté, až byli zajati zlem do té míry, že se od něho nemohli osvobodit, až zlo vniklo do jejich těla. Teprve potom přišli k poznání, že čas mají. Kdo nechce poslechnout, ten musí pocítit. Musí si pak vyhledat své místečko, kde mohou přijímat ten nebeský, ten božský klid. A tím přivést své tělo zase do pořádku. Jsou přinuceni věnovat se svému tělu. Nesmějí se znovu spojit se zlem. Musí se ho vždy tak zřeknout, jak se ho zříkají i nyní. Zde mám svou komůrku, tady zůstanu. Tu mne nebude nikdo rušit. Tady přijmou pak vše, přijmou i sílu, pomocí které přemohou i všechny zlořády ve svém těle. Jestliže to nestačí jednou, dvakrát, přesněji řečeno, musíte to stále činit, denně. Ale to je většině z vás zřejmě příliš. Kdo nemá sám pro sebe čas, přátelé, není bohavěrným člověkem, ten se od Boha opravdu odklání. Tolik času musí pro sebe a své tělo každý vždy najít. Důvěřuj a věř, Boží síla pomáhá a léčí. Učení Bruna Gröninga ukazuje jasně a srozumitelně, že život člověka je podřízen vyššímu pořádku. Tento pořádek Boží, tyto Boží zákony či pravidla životní hry, jak je Bruno Gröning nazýval, nejsou nic jiného než přírodní zákonitosti lidského bytí. Každý člověk je jim stejným způsobem podřízen, stejně tak, jako je podřízen i známým zákonitostem fyzikálním. Bruno Gröning se k tomu vyjádřil. Bůh má jeden, to znamená jeho zákon. Kdo ho nezná, kdo si ho nebere k srdci, kdo podle něho nejedná, nedosáhne nikdy úspěchu. Již se prokázalo, že člověk, který věnuje svou důvěru dobrým myšlenkám, se ve svém nitru spojil s Bohem. Víra v Boha neznamená jenom to, že člověk uznává existenci jemu nadřazené všemohoucí bytosti, a dokáže vysvětlovat náboženské texty. Nýbrž v tom, že v sobě chová bezpodmínečnou důvěru v dobro ve svém nitru a vnitru jiných lidí.
Víra v Boha znamená nepropůjčit v životě žádnému člověku ani žádné situaci takovou moc, která by se v jeho srdci mohla stát větší, než je víra ve vítězství dobra. Větší než víra v blaho člověka. Bruno Gröning dále říká, být člověkem znamená být dobrý. Dobrý mezi sebou navzájem. Všechny myšlenky, všechna slova přivést k dobru. To znamená uskutečnit je. Nejenom něco slíbit, něco říci. Takový člověk se modlí bez ustání, protože je skrze své vnitřní rozpoložení, skrze své myšlenky, neustále duchovně spojen s Bohem a jemu v pravém smyslu slouží, protože jeho vzor vzbuzuje to dobré, to znamená vzbuzuje Boha v druhých. To platí stejným způsobem pro zdraví a nemoc. Bruno Gröning. Kdo věří ve své zdraví, věří i v Boha. Propadly jedné moci, a to je moc zvyku, že se slovem víra jen chlácholí, ale ve skutečnosti nejsou schopni uvěřit, neboť se toto slovo neusadilo v jejich srdci. Ještě nepřešli od slov k činům. Upozorňuji vás na to, že vyléčení dosáhnou jen ti, kteří mají víru v Boha v sobě zakořeněnu, nebo dospěli tak daleko, že tuto víru chtějí přijmout. Jednání člověka, který podle učení Bruna Gröninga léčebné síly vnitřně přijme, se zcela odlišuje od jednání člověka, který svou chorobu potlačuje, anebo se s ní učí žít. Tento člověk o své zdraví bojuje. Víra ve všemohoucnost Boha, která v člověku vyrůstá z jeho zkušeností, s léčivými proudy, trhá v jeho podvědomí spojení k neštěstí a víra ve vyléčení se v něm počíná stále více zakořeňovat. Takto se mu podaří dosáhnout duchovního vítězství nad negativními silami, protože nedopustil, aby neštěstí získalo v jeho podvědomí vedoucí úlohu. Položil základ ke stavu blaženosti ve svém těle a ve svém životě. Potlačování, přemáhání, popírání, potíží v běžných terapiích se stává přisvědčením. Léčivému procesu se otevřelo celé vědomí zdraví hledajícího člověka. Nemocný akceptuje skrze přijímanou léčivou sílu zesilující se symptomy nemoci jako regulační přeměnu ve svém těle. Ne však proto, aby s nimi žil, nýbrž proto, aby se uzdravil. Bruno Gröning dále k tomu řekl. Probouzím v lidech sebevědomí a víru v jejich cíl. Jestliže věříte, že se dočkáte blaha, je vám již pomoženo, jen věřte dál. Na cestě k blahu, na pohled viditelnému, je velmi důležité udržovat neustále tento stav důvěry a stavět se na odpor všem vnějším i vnitřním překážkám. Vydržet dobu regulace a očisty. Bruno Gröning se vyjádřil v jednom projevu. Kdo je stabilní, kdo si dokáže udržet svou boží víru, ten zvítězí.